Paseky nad Jezerou. V této malebné vesnici na pomezí Krkonoš a Jizerských hor se druhý víkend v září. Hezký a krásný den vám všem u televizních obrazovek. Opět jsem rád, že se s váma můžu vidět, tedy alespoň přes tu obrazovku. A mým dnešním hostem v našem krátkém povídání je cestovatel, chalupář, houslista, horolezec, vysokoturistický choditel, pan Viktor Kuna. Dobrý den. Zdravím, dobrý den. Dobrý den. Viktor, já mám hned první otázku, kterou si musím vyřešit. Já vím, že... Jsem s ním. Já vím, že vodáci si říkají ahoj. Jo. Jak si říká horolezce? No, to jste mě trošičku zaskočil. Takový, když se jaksi turisti nebo horolezci potkají, tak si asi řeknou taky to ahoj, že jo. Ale spíš je tady jeden takový termín, který si říkají, když vylezou na ten vrch, a nebo na ten vrchol kopce, a tam zní to Bergheil, ta sláva horu, hoře. Aha, to jsem v životě neslyšel. Pocházející z Rakouska teda zřejmě. Mm-hmm. Bergheil. Jo, vy jste procestoval poměrně hodně míst, kde jste možná, nevím, jestli úplně všude jste lezl na ty hory, ale minimálně jste byl, jsem vás viděl na kajaku u nás v Rokytnickém kanále. Jak to s tím souvisí? Jak to, že pan Kuna na jednou z těch hor Veleslaví Velkých se dostane do kajaku? Takhle, to je taková široká otázka. Já jsem myslel tady nakousnul téma, že jsem byl houslista skutečně až do roku 2001, kdy jsem měl relativně těžký úraz smíchy, tak jsem byl profesionální houslista, jako solista jsem se živil a koncertoval. S těma houslema jsem procestoval většinu zemí Evropy, Spojené státy, kus Asie, ale vždycky jsem navštěvoval jenom města. Vždycky jsem viděl ten koncertní sál, hotel a bylo moje velké hobby, že jsem pak chodil do galerií výtvarného umění, do muzeí, což obzvláště v Belgii, Memlingovo muzeo, Van Eycka, to byly prostě moje tehdy hobby. Potom se to trošičku změnilo, jak jsem přestal hrát a začal jsem jakoby se věnovat turistice, i když já jsem k tomu díky právě té chalupě, jak jste zmínil, inklinoval už od úplného dětství, protože když má člověk chalupu v Pasekách nad Jizerou, tak samozřejmě od dvou let nemůže se stát nic jiného, než že se do té přírody prostě zamiluje. Vůně sena, vůně trávy. Jo, prostě táta mě vodil na hřebeny Krkonoš, pak jsme chodili, už mi bylo těch 10 let, tak mě brácha a bratrnec brali na běžky přes ty hřebeny Krkonoš. A to je prostě něco nádherného, kdy samozřejmě vznikla touha chodit výš a výš. A tu jsem si prakticky začal nějak postupně, pomaličku realizovat až od toho roku 2004-2005, kdy jsem jako turista začínal jsem bulharskýma horama, no a pak jsem se dostal na Pamír, do indického Himaláje, na Kavkaz a tak dále. A samozřejmě hodně víkendů to byly Alpy. No a k tomu kajaku jste mě trošku zaskočil, protože já mám za sebou pouze dvě takové malé expedičky, i když pro mě byla nesmírná čest, že právě jedné se zúčastnil náš slavný horolezec Radek Jaroš. A to bylo před rokem a půl na Liparských ostrovech, z kterých jsme právě natočili takový krátký film, který se teď pouští. Právě u nás běžel, ano, na ty Kablovce. Ano, a ten mořský kajak je takový zase teď moje nový hobby. I teď na Silvestra jsme strávili vlastně na kajaku na Šibenických ostrovech v Chorvatsku, kde zase byl strašný vítr, takže to bylo velký dobrodružství. A už doma taky tak trochu stříhám, takže možná vám taky něco brzo dodám. To určitě budeme rádi, protože si myslím, že vaše cestopisné videa jsou poměrně zajímavá. Člověk se tam normálně běžně asi nedostane, že jo? Ale víte, co mě zajímá víc než možná to cestopisné, k tomu se taky určitě dostaneme, ale vy se v podstatě na každé expedici setkáte možná s jinými lidmi, že jo? Není to vždycky tak. Myslíte jako kolegy, anebo ty, který tam potkám? Ty, s kterýma jakoby táboříte a s kterýma tam strávíte ten svůj čas. No, ona to trochu není úplně pravda. On dech hor původně, což je nyní teda bude téma jakoby festivalu v Pasekách nad Jizerou, vznikl jako název takové jakoby volné cestovatelské skupiny. On ten název dech hor vznikl v roce asi 2006 už, kdy jsme zaregistrovali doménu. A vznikl to vlastně z takového tématu Dehor víkend na kopec a k tomu se doplňovalo na různé servery
třeba 2 nebo 3 volná místa v autě. A tohleto já jsem vlastně každý týden v úterý napsal na lezec.cz a tak dále a najednou byly telefony, my bychom se rádi k vám přidali. A mně se zaplnilo to auto a my jsme vyjeli. A takhle v roce 2007 vlastně se nabíral Dechhor, ta původní parta, a za to léto 2007 jsme 13krát vyjeli do Alp víkendy a vylezli 11 3000. A začalo to někdy v květnu právě roku 2007 a někdy v listopadu za půl roku jsem si uvědomil, že už mám asi 75 e-mailových adres lidí, kteří teda s námi nás kontaktovali nebo mě a nějak s náma vyjeli. A z těch lidí se vlastně potom formovala ta parta na zimní lezení, lezení v ledu, potom na maličkou expedičku do Maroka, na Jabal Tupkal, potom na Pamír a tak dále. Takže takový jádro bylo mnoho let takový jako věrní přátelé, ke kterým se potom nabalovali dál. A právě v roce 2009 to bylo 6 statečných, se mnou vlastně 7 statečných, vlastně protože mám tu čest, že někdo říká, no on ten Viktor, on už je tak napůl ten náš pasečák, takže jsem na to hrdej a tam si pak na Hermíně v hospodě toho padáka na to, tak jsem poctěn. Takže vlastně těch 6,5 pasečáků v roce 2009 se s náma vydalo na Kavkaz, kde jsme vylezli na Elbrus a byli jsme se podívat i do toho východního Kavkazu, do Bezengy, což je neuvěřitelně krásná oblast, kde je vlastně těch 6 bývajících kavkazských 5000. A vlastně tím, že jsme tam byli a natočili film a rok na to se promítl, vznikl festival v pasekách Dechhor. To je výborný. Já myslím, že ten festival vlastně poběží nebo bude teďka 11. až 13. září, ano. Pokud se nepletu v tomto roce 2015. Ano. Ale ještě mi řekněte, víte, já jsem si tak říkal, jestli bych měl tu odvahu jet na dovolenou s cizími lidmi. Jak se budou chovat, jaký budou, padneme si do voka a všechny tyhle ty jakoby lidské vlastnosti. A to si myslím, že v horolezectví se projeví poměrně brzo. Jaký vy máte zkušenosti s tímto? Máte pravdu. Já když jsem organizoval Kavkaz, Elbrus, tak nás bylo 14 plus 4 ještě přijeli, takže 18. Když jsme jeli do Indie, tak nás bylo 15. A je pravda, že ne všechny jsem znal a najednou třeba někdo nerespektoval, aby měl dost výbavy sebou, aby měl dostatečně teplý rukavice. No tak se prostě stalo, že na 100 kangry 6000 prostě nevyšel, protože se vracel kvůli zimě, například. Takže opravdu je to trošku choulostivý, musí se to jakoby řešit na místě, jo, ale jak říkám, taková ta většina té party byly lidi, s kterými jsme mnohokrát byli v Alpách, nebo byli v tom Maroku, nebo byli na tom Pamíru, takže ten cíl se vždycky nějak realizoval a bylo to krásný a ostatní problémy se nějak dořešily a ten dotyčnej se vrátil a příště byl moudřejší. Hmm. A řekněte mi z vaší vlastní osobní zkušenosti, které vlastnosti jsou u horolezců pro vás ty nejzásadnější a zároveň možná nejhezčí, které jste měl možnost zažít a sám třeba i prožít? Hmm. Takhle víte, ono, to horolezectví je takový jako silný pojem, jo? Protože jsou tady profesionální horolezci, kteří to strašně jakoby slezli. Já jsem horolezec pomlčka, takový nějaký spíš vysokohorský turista a jedná se spíš jako o tu zábavu, protože jakoby v mém věku začínat s profesionálním horolezectvím je prostě nesmysl. Jo? Samozřejmě my sledujeme ty různý osudy, příběhy, které se někde prostě jakoby odehrajou. Nicméně i my, i já, když jdeme prostě do hor, tak sněm s někým na tom laně. A samozřejmě tadyhle já si vážím toho, když tý partě a jezdili jsme pravidelně, ty lidi v tom mezičase se zajímali o to, jaký jsou úzly, jak by to druhého zajistili, chodili prostě na určitý kurzy, taky se zeptají Viktore, kde to vlastně jsme, jo, jaký je tady číslo horské služby, jo, tak tohle toho jsem si jako vždycky jakoby vážil určitý zodpovědnosti, že nejenom všechny informace nesu já, jakoby vždycky nějaký ten organizátor toho, ale že i ty ostatní si můžou připustit, že to může být já, který spadne do té trhliny a já budu potřebovat pomoc. Takže někdy to trošku se jakoby třelo, já jsem si uvědomoval nebo někoho jakoby vyzýval, že by konečně se o to mohl taky zajímat po nějaké záchranné techniky, že jo. Ale tady asi je to torzo právě, že je potřeba, aby ty kolegové byli jeden druhýmu zodpovědní jako de facto sami k sobě.
Je možná, možná se zeptám, nebo je to možná úplně to nejideálnější, ale ten festival, který teď připravujete, je o něčem takovém, co jste mi teďka říkal, o těch mezilidských vztazích, který mohou fungovat i přesto, že jsme rozdílní? Takhle, festival je o horolezectví, turistice a letos to bude, každý rok má paralelní téma, a letos to bude cestovatelství, to znamená, jak si naši takový významní, známí cestovatelé, jak putovali k určitým původním kulturám na jiných kontinentech. Tady se spíš to kamarádství potom projeví, že si potom u piva všechno povídáme a prostě samozřejmě program má i tu noční B stránku, to znamená diskotéku karaoke, vždycky se tam jako vyblbne. Ale spíš to kamarádství nebo takhle se i na tom festivalu může projevit, že je tam vlastně i paralelní ten outdoorový program, že lidi jdou na kolo s nějakým průvodcem, ta trasa je připravená, známa, že jdou na skály, že si tam zalezou a tak dále. Tak samozřejmě by nějakým způsobem měl ten festival vlastně přispět k tomu, aby lidi navazovali nějaký kvalitní přátelství. Možná, že přínos právě tady 6. ročníku bude v tom, že vlastně otevíráme nový paralelní program, jakýsi Fit Fun Camp pro děti a mládež, kdy vlastně pro ty děti a mládež tam bude speciální program, bude tam sportovní program, bude tam i jednám teďko s trenérem takový jakoby sebeobrany, a takže tam budou takovýhle jakoby kurzy. Takže něco takového připravujeme, což si myslím, že v celém kontextu filozofie toho jaksi festivalu, toho edukativního, zábavního, sportovního pro ty děti může být velice jako pozitivní, jako pozitivní určitý přínos pro jejich rozvoj. Já jsem určitě hrozně rád, že to říkáte, protože jsem si, musím říct, že jsem to měl jakoby takového prouka v hlavě. A vy už jste byl na festivalu? No nebyl. Jak je to možné? No, já jsem... Bydlíte v Rokytnici? No ale teprve 4 roky. Teprve 4 roky. No tak končí čtvrtý festival se ještě nezasloužil, ano. Abyste přešel jezeru. Zatím ještě, no, ale já si myslím, že to... A věděl jste o festivalu časně? Přiznám se, že ne. Myslím, a to je můj problém, že stále na festivalu bohužel nepotkáváme ty z těch okolních obcí. Protože já vím, že v Rokytnice je známá, že tam jsou všichni vynikající medailisti běhu na lyžích. Pak vím, že tam je někdo, kdo je světomej silař, protože já tam chodím do té posilovny. Jo? Ale pořád tyhle lidi nevidím na festivalu. A potom, když tam chodím na masáž a k jedné paní, že jo? A tak mi řekne, no já bych nečla, ale nikdy jsem se o festivalu nedozvěděla. A my tam dáváme plakáty a nikdy to nezabere. Poraďte mi, co máme udělat. To je přesně to, proč tady vlastně teďka jsme. Protože si myslím, že to, co se hýbe, je daleko, ne, řekl bych, tahavější, než to, co je statický. Takže pokud teď můžeme posloužit vám a k tomu festivalu, tak to rádi uděláme, protože to je důvod, proč jsme si tady začali povídat, aby jsme lidem řekli, že se něco děje u našich sousedů. A věřím, že vy jim dáte svoje osobní pozvání právě teď na závěr. Takže já se s váma rozloučím osobně už teď a poprosím pana Kunu, aby vás pozval na toho 11. až 13. svým osobitým show. Ale tohle je opravdu těžký moderátorský jakoby úkol. Jo. Takže milí diváci, milí sousedi v Rokytnice, dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji pozval. Tradičně na 2. víkend září, protože festival Dech Hor se pořádá tradičně 2. víkend září, a tento festival, který letos bude zaměřený na sport s mistrem světa Martinem Koukalem, na zdravou výživu, protože jednáme s doktorkou Kateřinou Cajhamlovou, že by přejela, a samozřejmě budou vynikající horolezci, například Mára Holeček, a spoustu outdoorového programu bude pro vás připraveno. A letošní rok bude mít novinku, že i odpolední program, jak v sobotu, neděli, bude zahrnovat přednášky a vyprávění a filmy. Těším se na vás. Thank you.